Vítejte u dalšího videa, ve kterém se podíváme na novinky, které dneska přišly na náš e-shop magicworld.cz. Jedná se skutečně o velmi čerstvé novinky, já jsem je ani nerozbaloval, takže recenze přijdou později, nicméně odkazy na všechny tyto novinky dám dolů do popisku videa, tam najdete potom na stránkách daných produktů na našem e-shopu fotky, karet a také třeba anglické videorecenze, pokud už byly k dispozici. Každopádně teďka se v rychlosti podíváme na tuto novinku, kterou je Bicycle Cyberpunk Cyber City. Jedná se o velmi takový futuristický, industriálně laděný balíček. Vidíme už třeba z tohoto pikového symbolu, jaký styl tyto karty budou mít. Skutečně je to takové velmi futuristické a mi se líbí ta barevná kombinace, karty budou na černém podkladu, takže já se moc těším, až si je otevřu. Také se těším na další balíček, který si ukážeme. Je to balíček Bicycle Mickey Mouse, takové zábavnější karty, které se určitě budou velmi pěkně vyjímat v každé karetní sbírce. Další na řadě tady máme karty Bicycle Falling Star. Tyto karty jsou velmi podobné jednomu jinému balíčku, který už jsme dříve měli. Byl to balíček Bicycle Shooting Star a já jsem zvědavý, jestli tam vůbec budou nějaké změny oproti tomu předchozímu balíčku, protože na první pohled to vypadá velmi podobně, velmi stejně. Takže jsem zvědavý, ten balíček byl tehdy opravdu velmi, velmi populární a není se čemu divit, ten design je atraktivní, je to také na černém podkladu, takže na tyto karty se také těším. Pak tady mám karty Stargazer Nebula. To sice není novinka, ale nějakou dobu tyto karty byly vyprodané, takže teďka tyto karty se vrací do nabídky. Opět takováto vesmírná tématika. Karty jsou na černém podkladu, takže velmi pěkný kousek. Pojďme se podívat dále. Máme tady karty Bicycle Seeking, které byly inspirovány oceánem, mořem a tak dále a tak dále. Velmi zajímavé karty, také se na ně těším. Takže tady ještě pohled na to, jak by karty měly vypadat zezadu. Dále pak tady máme dvojici balíčků Maverick. Jedná se o takové základní karty. U těchto karet je potřeba říci, že tyto karty vyrábí The United States Playing Card Company, to znamená společnost, kterou velmi důvěrně známe. Tato společnost vyrábí všechny balíčky v USA, nicméně tento jediný balíček tato firma vyrábí v Číně, takže lze očekávat určité ústupky, co se týče kvality, nicméně tento balíček bude útočit hlavně cenou, takže jedná se o nejlevnější balíček, který teďka budeme na e-shopu mít. Je k dispozici v červené a taky v modré barvě. Pojďme se podívat na zadní stranu, vypadá opravdu velice klasicky a myslím si, že nevypadá vůbec špatně, takže bude se jednat o takové karty, které se budou hodit pro běžné karetní hry nebo třeba na různé karetní pokusy a tak podobně. Jak jsem říkal, tyto karty budou útočit hlavně cenou. To by byly vlastně všechny karty a já tady mám ještě jedno kouzlo, takže Find the Queen, najdi královnu. Tady máme popis, můžete si to klidně zastavit, každopádně co se týče toho předvedení, tak potom na odkaze dole pod videem bude video, ve kterém toto kouzlo je předvedeno v angličtině, takže určitě si ho také ukážeme. Takže toto by byly novinky a doufám, že se vám líbily, jak jsem říkal, odkazy na ně najdete dole v popisku videa.